Je to moje vina. Já jsem ho zabila. Ty si to taky myslíš a máš asi pravdu. Kdyby si ty řekla, že po noci přijde den, tak si to půjdu někam ověřit. Jessica, vypadáš, jako by se slekla. Chceš vědět, kdo je tvůj otec? Sejde se s tebou. Začínáš prohrávat, Chili. Takže tentokrát to bude boj na život a na smrt. Česká televize uvádí australský seriál. Návrat do ráje. 10. část. Hrají v českém znění Ilona Svobodová, Petr Pospíchal, Dagmar Čárová, Zdeněk Machdal, Martin Sobotka, Miroslava Součková, Roman Hájek, Lucie Benešová, Otakar Brousek mladší, František Němec. Dále hrají v českém znění Petr Štěpánek, Stanislava Jevnická, Jan Šimik, Milena Dvorská, Jan Hermachová, Otmar Brancuský a další. Scénář? Režie? Nemůžeme ji nechat samotnou. Ano, vezmu si ji na chvíli k sobě. Tak za chvíli nashledanou. Jilly, můžeme jet. Musím zůstat tady. Jilly. Je to spousta věcí k vyřízení. Všechno je přece už zařízeno. A když tady zůstaneš, přepadnou tě novináři. Proč to jen udělal? Kdyby měl nějaké problémy, ale takhle. Zabalím ti sebou pár věcí. Dobrý den. Včera večer Philip Stewart posílal přes kurýra spěšnou zásilku pro Stephanie Harperovou. Byla ta zásilka již doručena, prosím vás. Už včera? Děkuji. Jilly, přijmi moji soustrast. Děkuji, Dané. Já teď asi nemůžu být sama. Co je třeba udělat? Už je skoro všechno zařízené. Snažím se jen sehnat Jessicu. To je Filipova neteř. Ano, ale byl spíš jako její otec. Ještě jsem ji nezastihla, ale mluvila jsem s Filipovým partnerem. Byl by vděčný, kdybychom mohli zařídit pohřeb. To je přece samozřejmé.
Souhlasíš s tím, Jilly? Ano, děkuji. Byl to šťastný muž. A miloval mě. Tentokrát nám to mohlo vyjít. Muselo ale být něco... Například? Já nevím. Steffi. Když jsem šla z vězení, toužila jsem jen potom, abych mohla začít nový život. Ale Filipa jsem si nezasloužila. Je hrozné, když člověk o někoho takového tak brzy přijde. Co pak je, Roberci? Telefon, madam. Nejsem pro nikoho doma. Paní McMasterová, madam. Tak dobře, děkuji. Jen tiše doufám, že se to Bill ještě nedozvěděl. Byl to ale Filipův přítel. Nemyslím Filipa, ale Harpry. Vyhodili mě ze správní rady. Ale to není možné. Je to tak. Asi jsem podcenila Jakea Sandersa. Je to umělec. Rukou mého vlastního syna mi vrazil nůž do zad. To tě tady opravdu lituju. Možná je to tak dobře. Hned přijdu. Ne, Rino, bylo vy nic, neříkejte. Nikdy bych si neodpustila, kdyby se jeho stav zhoršil. Ano, já vím. To samozřejmě chápu. Je to moje vina! Já jsem ho zabila, ty si to taky myslíš a máš asi pravdu! Promiňte, já vám zavolám později. Já to zkrátka už neunesu, Steffi! Jilly, Jilly, uklidni se. Je to moje vina. Ublížím každému, kdo se ke mně přiblíží. Pojď se mnou do koupelny a já ti ošetřím tu ruku. Nezlob se, Steffi. Promiň. Vím, že jste nehlasoval proti své matce kvůli mně, ale... Přesto děkuju. Zřejmě očekáváte moji rezignaci. Ne, vůbec ne. Nechtěl jsem vyhodit ani vaši matku. Ale nedala mi jinou možnost. Proč myslíte, že bych měl zůstat? Máte lepší nabídku? Bill McMaster se hned tak nevrátí. A já potřebuju generálního ředitele. Nabízíte mi to za to, že jsem hodil matku přes palubu? Ne. Ale vidím, že jste ještě nedozrál. Třeba jednou. Vy mě nepotřebujete, Jakeu. Jen se předvádíte před mojí matkou. Chcete jí dokázat, že už máte všechno. Jejího syna. Tak tohle s vámi udělal fakt, že jste syn Stefanie Harperové. Máte pocit, že kdybyste nebyl, kdo jste, tak po vás nikdo ani nevzdechne. Přemýšlejte, Denisi. Mám pocit, že ti nějak přestávám rozumět. To bys ovšem jako můj osobní právník neměl říkat. Smíř se s tím, že ať chceš od Stefanie cokoliv, nedostaneš to. Máš její společnost a vážně potřebuješ i ji? Myslíš si, že je to posedlost. A že se zkrátka bez ní nemůžu obejít. Jenže to nevysvětluje tvou úplnou neschopnost zbavit se Jilly Stewartové. Nebo i tohle je posedlost? Svým způsobem. Je to jako s velkým jedovatým hadem. Dokud ho usměrňuješ, je v relativním klidu. Pusť ho a pšf, seš mrtvej. Stefanie, tady Philip Stewart. Měl bych ti to asi říct osobně, ale bohužel to není možné. Proto ti posílám tohle varování. Nedokážu žít s tím, co mi Jilly provedla. A jsem si jist, že chce zničit i tebe. Jake vážně nestrácí čas. Už nepřišlo ani denní hlášení od Harperu. Ani to.
Mluvil jsem s Filipovým doktorem. Tvrdí, že byl duševně úplně zdrav. Jeho partner říká, že jejich praxe vzkvétá. A i kdyby měl finanční problémy, měl jistě dost zdrojů, jak je pokrýt. Ani se jich nedotkl. Takže jinými slovy neměl důvod se zabít. V celém jeho životě byla jediná černá karta. Jilly. Dobře, dejme tomu, že ho třeba podváděla. Ale je to důvod, aby muž spáchal sebevraždu? Když ji miloval, ano. Nevěřím, že mě Jilly milovala. Využila jen mých slabých stránek. A vzala si mě, protože jsem jí mohl být užitečný. Od začátku udržovala poměr s Jakem Sandersem. Ale Steffi, ty si sama sebou nejseš jistá. Dane, můj vlastní syn na schůzi hlasoval proti mně. Můj druhý syn mě nechce znát. Má dcera si myslí, že jsem jí zničila život. I ty se trochu odtahuješ. Miláčku, já potřebuju rodinu a chci ji mít pohromadě. Do ní patří i Jilly. Potřebuješ rodinu? Protože jsi přišla o Harper Mining. To není fér. A co když si o to zasloužila Jilly? Až rozptýlíš tu kouřovou clonu, poznáš, že Jake se dostal k Harperům jen díky Jilly. Ona chce všechno. Chce tě zničit. Nevím, jak daleko je ochotna jít, ale podezírám ji i z toho neštěstí, které málem připravilo o život tebe a Dana. Ale nejhorší na tom je, že i teď ji pořád ještě miluji. Pořád ještě po ní toužím. Pořád. Zmlkni, Filipe! Ještě se s ním chci rozloučit. Sbohem, miláčku. Ne, díky. Byl na pohřeb nemohl, ale mám vyřídit upřímnou soustrast. Děkuji, Reno. Nemyslíš si, že máš dost? Začneš mi dělat čárky na láhev? Pojď si promluvit, prosím. Proč? Chceš mi vyprávět o tom, jak jsem přišel ke staršímu bráchovi, dědici Harperových milionů? Není to trochu pozdě, milá máti? Koukni na sáh. O Tomovi jsem nevěděla. Ani jsem vám ho úmyslně nezatajovala. Opravdu? Ano, taková je holá pravda. Víš, o co jde, mami? Kdyby si řekla, že po noci přijde Den, tak si to půjdu někam ověřit. Denisi, když si mě nechal vyhodit z rady, podřídil si obchodní rozhodnutí citům a to je podle mě velká chyba. Já jen chci, aby rodina držela pohromadě. Celá rodina? Nedělej mi tady ostudu. Ahoj, Angelo. Jsem ráda, že jsi přišel. Dobrý den. Sára mě pozvala. Ale teď už se musím vrátit do Bystra. Musíš? Asi bych měl. Doprovodím tě. Besa. Chci ti poděkovat, že jsi mě podpořil. Udělal jsem to, co chtěl byl. Tome, udělej pro mě něco. Mluv o něm pořád jako o svém otci. Díky, Roberci, já trefím. Chtěl bych vám jménem společnosti vyjádřit nejhlubší soustrast paní Stuartova. Děkuji. Pohřeb jsem bohužel nestihl. Vy jste znal Filipa? Naše cesty se párkrát skřížily. Jste tady jistě vítán. Hlavně Jilly to ocení. Pane doktore, společnost je pro mě jen obchod. Nic osobního. Nepochopil jste mě, pane Sandersi.
I když neschvaluji vaše metody, jsem vám de facto vděčný. Ale to, co k vám cítím, je ryze osobní. Omluvte mě. Já doufám, že naše dnešní setkání nebylo poslední. Hroznej večírek. Tohle neříkej. Filip by se mnou souhlasil. Vždyť můžeš odejít. Bylo by to pro tebe lehčí? Ne. Možná přece jen ano. Nemůžeme nic změnit, Tome. Ani to, že jsem bratr, který tě pořád stejně miluje? Prosím tě. Když Stefanie stmeluje svou rodinu, tak to dělá na mou duši důkladně. Díky. Výkon hodný Oscara, paní Stuartová. Co tady děláš? Nedůvěřuju Stefanii. Ta se totiž tak snadno nevzdává. Chci ji držet v defenzivě. A mě vystavit pěknému vypětí. No, ale to snad ne. Odvez mě domů. Smutek ti neubírá na chuti, viď? Amále. Zvolil jsem špatnou chvíli k návštěvě. Ne, naopak. Potřebuji přítele. Pak jsem rád, že jsem tu. U Harperů ti nastražili léčku. Asi zaúřadoval Jake Sanders. Dennis hlasoval proti mně. Syn zrazuje matku. Je to hloupé, ale zlobí se na mě kvůli Tomovi. To není omluva. Měl by bojovat s tebou a ne proti tobě. A Tom, ten byl s tebou. Ten mě podpořil. Ještě jsem mu ale o tobě neřekla. Chceš, aby věděl, že jsi jeho otec? Dovol, ať si to rozmyslím, Stefany. Udělám to, co bude nejlepší pro něj i pro mě. Nezlobte se na mě, že vás ruším. Tome, to je Sheik Amal. Vaše výsosti, Tom McMaster. Pracuje nyní u Harperů. Rád vás poznávám, Tome. Některé moje obchodní zájmy jsou s Harpery spojeny. Určitě se nám bude dobře spolupracovat. Ale co jsi chtěl, Tome? Doktor Marshall vzkazuje, že někteří hosté začínají odcházet. Děkuji. Zůstaneš s námi? Myslím, že bych tady rušil. Prosím, pozdravuj ode mě Dana. Jistě budu. Díky, že jsi přišel. Tak povídej, co jsi udělala s tou Filipovou kazetou? Vzal si ji sebou. Roztomile. Takže nyní máme oba to, co jsme chtěli. Snad. Tím pádem je čas rozloučit se. Ale až se vším skončíme. Co chceš od Stefanie? Krev? No řekni. Stefanie se ti tak snadno nevzdá. Má pořád dost peněz a určitě i sil na protiúder. Ale jdi. Její pravá ruka byl je v rekonvalescenci, syn ji prodal. A stav její rodiny připomíná spíš román Na větrné hůrce. Ale i tak, měl by ses uvědomit, že když jde o pomstu, je schopna čehokoliv. Jenom ona? Navíc má dost vlivné přátele. Amal by jí určitě pomohl. Dnes ráno se setkali v zahradě. O tom vím. Bohužel se ale teď nemohu o jeho královskou výsost pokoušet. Filipova smrt má některé nevýhody. No, můj bož, jedna věc je podvádět manžela a druhá plivnout na jeho hrob. Ty parchant. Takhle mám rád vdovy. V tradiční černé. Pohřby lidi svazují.
Tak mě rozváž. Je tady někdo? Nevěřím, že mě Julie milovala. Využila jen mých slabých stránek. A vzala si mě, protože jsem jí mohl být užitečný. Od začátku udržovala poměr s Jakem Sandersem. Až rozptýlíš tu kouřovou clonu, poznáš, že Jake se dostal k Harperům jen díky Jim. Jessica! Ona chce vše. Vypadáš, jako by se slekla. Chce tě znít. Kde jsi to vzala? Poslední nevím, dáreček od Filipa. Jít, kolik za to ale chceš? Podezírám ji... Takže originál se ke Stefanii nedostal. Co? Jinak bys mi za to asi nenabízela peníze. Strýček ti sice důvěřoval úplně slepě, ale nakonec se přeci jen pojistil. Mnou. Kolik? Vystavím ti šek. Myslím, že tu chvíli zůstanu. Budem krásný pár. Truchlící neteř a vdova. Jaký byl pohřeb? Asi si hodně plakala. Řekni mi, co vlastně chceš. Budu chtít všechno. Měla jsem Filipa ráda a vím, co si mu prováděla. Udělala si, co bylo v tvých silách, abys nás rozeštvala. Ale nech toho, Jilly, prosím tě. Nikdo v celé zemi nedokáže trumfnout tvý postelový historky. A vůbec s kým spíš dneska? S ředitelem pohřebáku? Vypadni! Tak mám jít za Stefanii? Měla bys mě vzít pod ochranu. Už kvůli starým dobrým časům. Na to si snad nezapomněla, že ne? Je to pro mě důležité. Tohle si nemohla zapomenout. Nemusel si chodit. Nejsem už tvá šéfova. Byl jsem zvědavý, co mi vlastně ještě chcete říci. Já myslím, že si toho máme dost co říct. Ale proto jsem tě nepozvala. Tome, znáš jen půl pravdy a měl by si znát i zbytek. Chceš vědět, kdo je tvůj otec? Sejde se s tebou, když budeš chtít. Jak se máš? Na život běží. Prej ti to tu jde. Možná. Ráda tě vidím. Služební návštěva. Ovšem. Pracuju na rozpočtu a potřebuju pár informací. Hele, teď jsem v jednom fofru, ale můžu tu zůstat přes čas. Denisy, ty máš přece u Harperu čistit Jakeovy boty. Ahoj, Denisy. Jessica, ty jsi nám ale vyrostla. Tak kde život? Upřímnou soustrast. Díky, ale nestihla jsem přijet na pohřeb. Jak dlouho se zdržíš? Zatím nevím. Jilly si přeje, abych u ní zůstala, takže kdo ví? Můžu ti ukázat město? Senzace. Nevěř mu, Jessica, zeptej se jeho matky. Bruce si drápí na někom jiném, Jilly, a mě dej laskavě pokoj. Zatím ahoj, Jessica. Slečna Stuartová chce nějaké šaty. Všechny úpravy se udělají i hned a šaty musí být připravené zítra. Zapamatujete si to, nebo vám to mám napsat? Heslo tady.
Zákazník má vždycky pravdu. Tvoji přátelé, hleď si svého. Nové šaty starý, to je opravdu štědré. Nepokoušej svoje štěstí. Proč jsi se sem vrátil? A proč jste vy odešla? Jsi už dospělý. Líbil se ti? Ten šejk? Ano, líbil se mi. Je to osobnost. A hlavně neuplatňuje žádné nároky. A nic mi nenabízí. Vy jste ho milovala? Ano, kdysi ano. Tome, není rozumné, když chce člověk měnit minulost. Taky jsem se vám přišel omluvit za svoje chování. Chceš, aby mi bylo ještě hůř, než mi je? Říkám jen, že už vás z ničeho neobvinuji. Když ses narodil, nechali mi tě pochovat. Vypadal jsi jako vrázčitý stařeček. A těma velkýma modrýma očima ses na mě díval. Ale já mám hnědý. Nech těch hloupostí, nemá to vůbec smysl. Musíme se s tím oba smířit. Sáro, já vím, že to není pravda. Stefanie není má matka. To snad chceš říct, že lže? Ne, ale nejsem tvůj bratr. Já to vím. Tome, a kde se ženeš důkaz? Budu ho mít. A to je naše jediná naděje. Mami, co tady děláš? Pan Sanders mě požádal, abych sem přišla. Měla si říct, ať si trhne nohou. Neměla by si tu takhle sedět. Tak co mám dělat? Sedět doma a hekat? Jake má mou společnost a má mého syna. Jsem zvědavá, co ještě může chtít. Mě nemá. Fajn. Nechci být tvůj nepřítel, ale tvoje doba u Harperu je pryč. Teď jsem na řadě já. To ráda slyším. Takže vyhraj, miláčku. Takhle se, že opravdu celý tíreček. No. Paní Harperová, pan Sanders vás teď přijme. Díky, Hillary. Paní Harperová, je mi to moc líto. Nic se neděje. Pořádám dnes rodinnou večeři, přijdeš? Prosím. Posaďte se. Hned to bude. Nečekala jste moc dlouho? 20 minut. Telefony. Znáte to. Kávu? Nic, děkuji. Tak dobře. Půjdu rovnou k věci. Chci vám udělat nabídku. Rovný podíl na společnosti. 50-50. A co za to budete chtít? To je ale vážně neuvěřitelné. Byla byste poprvé v životě sama sebou. Pátrala jsem ve vaší minulosti, ale ještě nikdy jste takhle nemíchal obchod a soukromí. Proč jsem pro vás tak důležitá? Anton myslí, že je to posedlost. A je? Máme to v rodině. Můj bratr byl také posedlý jednou ženou. A taky na to doplatil. Takže i tohle máte v rodině. Jestli odmítnete, jste blázen. Umím být velkorysý. Kdyby vám díky tomu trochu to vítězství zhořklo, byla bych docela ráda. Jestli teď odejdete, bude to navždycky. Jistě. Jsou báječné. Měla bys mít trochu větší výstřih. Slušel by ti. Jo, jsem asi staromódní. Já si pamatuju, že už jako malá si vždycky nosila stojáčky.
Líbí se ti tu, Sáro? Ani nevíš jak. A na piano teď hraju jenom pro radost. Tak jsi šťastná. Je moc prima, že jsi tady. Aspoň se trochu víc poznám. A zkamarádíme se. No tak, ještě co řekne Jilly. Je tak laskavá. Neviděla jsem vás na Filipově pohřbu, Cassie. Sotva jsem ho znala. Ale vždyť jste si dopisovali. Tohle jsem našla v jeho papírech, zrovna dneska ráno. Jaké to je vědět, že je člověk zodpovědný za něčí smrt? Za to je zodpovědný jenom jeden člověk. A vy dobře víte, kdo to je. Ty jedna všetečná mrcho! Začínáš prohrávat, Jilly. Omlouvám se, Stefanie. Za co, že jste člověk? Že tady tak ležím, když jste mě nejvíc potřebovala u Harperů. O Harperech nepřemýšlejte. A pochybuji, že byste v tom mohl cokoliv změnit. Třeba jen nadešel čas přenechat své místo. Měla byste si uvědomit jedno. Jilly se zařadila do Sandersova týmu. Já se s ní časem vypořádám, ale ze všeho nejdřív musím dát dohromady rodinu. Děti už příliš trpěly za to, že jsou moje. Stejně, myslím, že to přeháníte. Sára ani Dennis by na tom místě nechtěli nic změnit. A Tom? Dejte mu čas. Stefanie, vy se opravdu chcete vzdát společnosti? Nemám na vybranou, Bile. Prohrála jsem. Je tu možnost, jak získat Harpery zpátky. Je na pováženou, ale můžete také o všechno přijít. Ale ta možnost tu je. A tohle já mám poslouchat? Mám pár poznámek. Ale záleží to na vás. Většina miminek má modré oči, ale pak jim stmavnou. Tom se na to tak upnul. Jenže to nic nezmění. Zkrátka je to fakt. Ne, nesmíří se s tím. Byla jsem dnes dopoledne za Billem. Chce, abych bojovala se Sandersem. A budeš? Pro mě je teď nejdůležitější rodina. Chtěla jsem si o tom s vámi dnes večer promluvit. Chtěla jsem jít na večeři k Angelovi, do Bystra. Prosím tě, Sáro. Rodina má přednost? Od teďka ano. Promiňte, pane Sandersi, ale vaše podmínky jsou nepřijatelné. Ale ta čísla se pro vás v podstatě vůbec nezměnila. To ne, ale podstatně se změnily okolnosti. Myslíte to, že už nejednáte se Stefanie Harperovou? Je to přítelkyně. Kdybych s vámi jednal jako s ní, k čemu by bylo přátelství? S Bohem, pane Sandersi. Ozvu se vám. To doufám. Jilly, náš přítel ze Středního východu nám dělá potíže. Nemohla bys ho přimět, aby byl trošičku povolnější? Na nepřítomné. Já vím, že určitě přijde. Už jsem tady. Omlouvám se. Děkuju. Sáro? Dane? Ahoj. No, tak už můžeme. Na budoucnost. Ať přinese cokoliv. Všechno zlý je za náma. Mluv za sebe. Tak na budoucnost. No, mami? Tak proč jsme tady?
Myslím, že se musíme sjednotit. Vím, že ty poslední měsíce byly dost hrozné a chci se za to omluvit. No to přece nemusíš. My to chápeme. Všichni. Opravdu? Tohle je snad usmiřovací večeře. A co dál? Zase se rozejdeme a v duchu Harperových tradic si spackáme život? Přece to tak nemusí být vždycky. Ne? Vždyť jsme tak byli vychováni. Ty se chceš hádat, Denisy? Ale přesně za tohle jsem se vám všem chtěla omluvit. Že jsem vám jenom zkomplikovala život. Ale s tím je konec. A co když se nám to všem hrozně líbilo? Ano, my všichni ti fandíme. Vážně. Což nic nemění na tom, že si ale tohle všechno způsobila. Přestaň, tvá matka se pokouší omluvit se. Jenže právě v tom ten problém vězí. Denisy, i hned přestaň, nebo ti tenhle talíř přistane na hlavě. No prosím, prosím. Ale má ti víc, co myslím. Nebo ne? Jilly. Večeřet tady je poněkud výstřední, ale tohle je jedna z mála zemí, kde mohu být sám sebou. Mimo to miluji italskou kuchyni. Vyřiďte mé pozdravy svému tatínkovi. Jistě, vaše výsosti. Tedy téměř sám sebou. Ten s vámi chodí všude? Všude ne. Tak paní Stuartová, co tedy uděláme s vaší sestrou? Stefanie se mi teď bohužel vyhýbá. Pohádali jste se? Podezírá mě z toho, že jsem ji zradila. Zradila? Jste vždycky tak přímý? Snažím se o to. Neudělala jsem nic, zač bych se musela stydět. A byla bych vám vděčná, kdybyste ji o tom přesvědčil. Zkusím to. Ale napřed jí chci hlavně přesvědčit, že musí zase začít bojovat. No ale jak? To já nevím, jenom vím, že musí. Jestli se vzdá, začne odumírat. Stefany vždy potřebovala bitvu. Mluvte o něčem jiném. Celé roky vás ode mě vzdalovala, ale nevím proč. Není vyloučeno, že vás přede mnou chránila. Škoda. Milujete ji? Vy jste vždycky takhle přímá? Omlouvám se, ale muži, kteří Stefany neznají, se do ní vždycky zamilují až po uši. Ale já ji znám. A dobře. Asi by bylo ode mě netaktní ptát se, jak dobře. A ode mě zas nedžentlmenské to říct. A tak ten Scott řekl, umří, doktore, umří. To je to poslední, co bych v téhle chvíli chtěl. Kde se stoulala, máti? Promiňte. Něco se děje? Ano. Chci se vám k něčemu přiznat. Ale ne, to snad radši nedělej. Uklidni se a hezky poslouchej. Bill McMaster chce, abych získala zpátky Harpery. Jak? Pošleš tam armádu? Ale to je jedno. Stejně to neudělám. Chtěla jsem vám o tom sice dneska večer říct a požádat vás všechny ještě jednou o pomoc. A co změnilo tvůj názor? To, jak tu spolu sedíme. Kdybych přistoupila na ten Billův nápad, riskovala bych všechno, co tahle rodina má. Nemyslím finance, ale i vztahy, a to já už nechci. Nezastírám, že je to úleva. Myslím, že je to škoda. A proč prosím tě, když ten plán ani neznáš? To je jedno. Já bych tě podpořil ve všem. Tím si nebuď tak jistý. Ale děkuji. Děkuji vám všem. K čertu. Z Harper Mining. Kdybys to nakrásně našla, udělala jsem kopie a ty jsou uloženy v bezpečí. Proč si prostě nevezmeš peníze a netáhneš? To ne. Tak snadno se z toho nedostaneš. Víš, občas to ještě zabolí. Z toho ale neobvinuj mě, Jessica. Měla si mě tehdy lépe hlídat, ale ty jsi měla lákavější program. Byla to přece jiskra z krbu. Za to já nemůžu. Když byl pokoj plný kouře,
a šlehajících plamenů. Začala jsem tě volat. Jilly, zachraň mě, prosím, Jilly, dělej něco. Jenže ty se zrovna někde válela. Pamatuješ? Asi ti ta postel stála za to, že jsi nechala 8letou holku samotnou. Co pak jsem to mohla vědět? Bylo to zkrátka jenom neštěstí. Myslím si, že z toho děláš zbytečně vědu. I tak seš hezká holka. Ještě jsem neměla kluka. A proč? Protože prostě nesnesu pomyšlení, že by mě někdo uviděl svlečenou. Není to moc hezký pohled, viď? Dlužíš mi za to strašně moc, Jilly. Budeš platit. To si teda píš. Neřeknu ti, který to byl siročinec. Nechci, abys nadělal ještě víc maléru kvůli nějakému svému hloupému nápadu. Nadělal maléry? A co je podle tebe to, v čem žiju? Já prostě hledám řešení. Nech to už v klidu, Tome. Stefanie je tvá matka a konec. Celé roky jste mi lhali. Teď, když chci zjistit pravdu, tak bys mi měl aspoň pomoct. Tome, ty nemáš rozum. Podívej se na otce. On není můj otec, alespoň tohle teď vím. Odpustíte. Ale já chci zjistit pravdu. A zjistím ji za každou cenu. Tom je ten, kdo rozhodne o naší budoucnosti. Ví, že budu souhlasit naprosto se vším, co bude chtít. A jak pokračuje tvé jednání se Sandersem? Trochu ho přece musím napínat. Proč? Podepíšeš to. Je to oboustranně výhodná smlouva. Ovšem. Ale chci ti poskytnout trochu času, Stefan. Na co? Bianco šek. Toho Sandersa vykup za každou cenu. Za miliony. Můžeš mi je dlužit, nebo to přijmi jako dar. To nemohu udělat. Přece mě snad znáš. Tak v tom případě ti tu společnost koupím sám, nenechám mu ji. A mále, to je ale nesmysl. Já to udělám a ty to víš. To ne, nedovolím ti to. Tak bojuj. Ten podnik je půl tvého života, bojuj o něj. A neříkej, že už to nejde. Mluvil jsem s Billem McMasterem, jeho plán může vyjít. Bůh ví, že mě to hrozně láká. Tak ráda bych Sandersa skřípla do kleští. Jenže nemůžu, protože jsem slíbila, že z Harper Mining je konec. To bys taky mohla rovnou přestat dýchat. Co pak rodina od tebe ten slib chtěla? Dan bude šťastnější. Ale jak dlouho? Zamiloval se do ženy, která se nevzdává. Bude tě milovat, i když budeš sedět doma s pletením. Musíš to udělat. Ale vždyť je to strašlivé riziko. A co jiného je život? Nebo ti tu společnost vážně koupím? To by bylo trapné. Jistě, tak bojuj. Aha, to jste vy. Stále mě překvapujete. Zvlékáte se nebo oblékáte? Podle toho, proč jste přišla. Zákon společnosti mě zavazuje dát vám to vědět v určitém časovém limitu. A chci to udělat osobně. Hodlám získat zpátky Harper Mining. Udělám z něho soukromý podnik. Co? K tomu byste ale potřebovala nejmíň 51%. Přesně tak. A právě proto jsem také tady. Víte, kolik by vás to stálo, i kdyby vám to vyšlo? Jistě. Ne, tolik peněz nemůžete mít ani vy. Budu je mít. Až zastavím všechno, co mám. V tom případě přijdete o všechno. Takže tentokrát to bude boj na život a na smrt, vážený. Pro jednoho z nás. Asi naše Stefanie Harperová. České znění připravili dialogy Helena Čechová, dramaturgie Jarmila Hambacherová, zvuk Vladimír Štěpánek, hudební spolupráce Jiří F. Svoboda, střihová spolupráce Jiří Šesták,
asistentka režie Drahoslava Pešulová, vedoucí výroby Jiřina Finková, režie Vladimír Blažek. Konec 10. části. Připravila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského. Česká televize 1990.